sobě integrované korpové podložky. Pak spojen, tady máte druhou integrovanou korpovou podložku, designový PVC, je to vlastně opravdu tichá podlaha, to znamená tím, že tam je korek, tak vlastně opravdu je to strašně znám, samozřejmě je tam i více tepla. Pohodlnější chůze, takže vlastně čtyři tak jakoby velký. Tady to je tloušťka 6 mm. Tak tady vlastně potom vám ukážu konkrétní kolekci. Když to podívejte na dokory, jestli by vás tady něco zaujalo.